Zdravím opět u farmingu a Tese Orad. Mám tady 3 mise na orání. Kde seš, ty chlupatá koule? Tady. Tak, tady. Pošlu prvně tady tyhle si tady trliky, doufám, že... se s tím nějak operou. No ale tak na to, že tam má podsouvnutí. Tak asi. No, asi mám takový pocit, že jsem měl udělat těch souvratí, ne 5, ale 10. Jo, nechám jednou otočit a překopnu to, když tak. No, tak jo. Vypadá, že si takhle bude oráčovat dobře, ale... Když se překopnout, kámo, no. Když... Až ti počítá. No, tady už se to nějak překresluje. No nedalo to stejně 10 souvratí. No. A jak to vypadá s šestkou? Tady vypadá i ten, to asi bude dělat. No uvidíme, no, když tak se to... Když tak se s tím bude muset nějak poprat. No, je těch 5 tady. No, tak pěkně jsem to měl to. Zkusím zase postavit tak, jak se stala předtím. Ach jo. No, uvidím, no. Tak buď to dá, nebo to nedá, no.
No, tady k tomuhle pluhu patří ten jelen, ale do statistik to utíká, když mám svůj traktor, ale jeho příslušenství, takže... Ale hele, ještě jsem zapomněl tady kluky. Tady jsem zapomněl kluky trošku oživit. Jízda na poli, polní práce, jízda na poli. A přejezdy si dej ve velkém stylu. A ti taky. Ty pluhy, tam peláší těch 25, protože jsou to originál, takže to mám upravený v originální instalaci hry. Jo, na takovýhle voloviny já se obejdu i bez mod. Ale tady ten už tam někde stojí. Zašprcnutý. Trošku nechápe to podsouvnutí, jako nechápu, proč.
se neumí couvat. Ale mohl bych to dát dolů ten pluk, bylo by to jako nebylo by to od věci. Zase zajede do vody, vole, no. Tam nechápou na tom podsouvnout. Zase nalepený na baráku. To je tak... Dám zaoblený. To taky nevíde. Stejně se tady bude motat tak vytrpetně. Tak by to vypočítal úplně jinak. Teď mě to vypočítal úplně jinak.
No, mám tam daných 5 souvratí, vypočítá tady stejně 4, vole, takže prostě... No a vyjíždí zase někam úplně do prdele. Jo, neumí couvnout, vole, prostě. Nic, ale kámo. By do prdele. Asi to radši udělám sám a vím, že to budu mít hotový. Vlastně to kradne myš, vole. Ta orba tady na to CPčko, to je neštěstí. No ten je tady zase namotaný na tém. Hoši věše do píče, ty vole. Tohle nedávám, to si to radši zvorám sám. Seš ty debile. Bude mi to trvat díl, ale nebudu muset skákat a furt někde někam posílat, ty vole. A nebo ještě zkusím, no, aby začal dělat prvně souvrať. To už tam netykám, nepojedu, teď se tam přesunu. Když začne souvrat, bude inteligentnější. Uvidím.
No, dám tady. Ty čtyři jsou v ratě. To stejně víc nenene to. Pět to blok stejně k prdu. Co něco tady nějak divně překreslovaný. Ale budíš. Je! Ach, ty krásko nebeská, no, jsem si to asi posral. Ale zůstalo to tady, ne jo. Třeba nechápe. Dopr... Hele. Trochu nechápe asi jiný systém. Tady ti dám taky čtyři. Kde seš tady? Tak co, jak se motají ti motáci? Zatím jede. No tak ten by se tady neměl nikde šprcnout, že? To spíš tady ten ořech.
Zatím jsou v pohybu Švejci. No, ale že mě začali ale teda pěkně škvát. Neřádí. Hopka, hopka to tam. Když jsem použil svůj pluk, tak ty hektary tam nehopkaly, no. Akorát, když už jsem si upravoval tu rychlost toho pluhu, jak jsem mohl upravit tuto hydrauliku. Zatím jedou chuligáni. No, asi se nemůže tam nalupat to souvrať asi jako nakonec. No, ale zatím lítají po souvrati, že jo?
Uvidíme, až začnou lítat cik-cak, co tu zase budou dělat za voloviny. To pověsem. Se podívat. No já tyhle dva zázraky. Začne až tady, jo, jezdit. No prakticky měl by mít místa dost, ale...
Bere po sklepie. Hledě, já si myslím, že tam máš tu jízdu na poli trošku rychlejší, nemáš? Co? Jízda na poli. OK, se budu švihnout. No, ale už se tady motá jako MiG 21, no. A tady ten bude taky takhle ošízený, že jo? Jo, jo. Poslední kolo. A ukáž ti, jak se tady budeš říkat motat, ty jelimáne. No úplně stejné, stejně jede úplně jak do prdele někam. A že jdi do pr. Díky za souráč. A ti dořič. Jdi do říči, no. Jsem zdravý, co tady ten tady teďka vyvede. Už vidím, jak se tady bude. No to. To ne, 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 no. A nebo to nám nastavit, tu orbu, no. No já počkám, až dokrouží tu souhrať poslední. Tak mu za ní poděkuju. A pošlu taky do prdela. Tak díky za souhrať a... A div říč jako říč.
jako abych ho na každém konci poli posílal zpátky na pole, že namotaný někde na baráku, na ploti, na billboardu, na stromě. No, nešený pluny, s nešeným pluhem tam problém, když má nešený pluh, tak s tím problém není, ale jak má tady tyhle ty velký, tak to prostě nedává, ani kdyby se člověk zesral. Takže tady mi voral, co mi tady voral? Malým pluhem. Kdo ví, jestli ne zrovna tu dvojku už. No a udělal ho do mrtě celý. Celý to kole. Bez problému, ale tady prostě ty velký pluhy, jestli má to nějak nejde. A nebo ty velký pluhy já neumím nastavit na to, na CPčku. Oops.
No a já jsem si zase zapomněl nastavit hodiny. No, takže já se tady takhle dotáhnu nahoru a čumět na vorání je stejně nezáživ, je to pořád dokola, že jo. Takže já se tady loučím a zas někdy příště v něčem, něčeho, čus, bus, autobus. Na hektary přibývají, takže to fungují roje, jak má, no. No je škoda, že když jsem si vzal svůj pluh, ten velký, obr, tak prostě hektary neobkali, no. Takže jo, čus, bus, autobus.